jsme tady zase s rozdílnýma zbraněma a opět to bude dlouhý meč versus krátký meč a štít, nebo po případě tesák. Tentokrát si kromě práce se vzdáleností ukážeme i druhý důležitý atribut dlouhého meče a to je rychlost. Ahoj, je tady zase Borek a Zdenal s další šermířskou technikou. Tentokrát to bude opět dlouhý meč proti tesáku a štítu. Tentokrát se zaměříme na to, že ten dlouhý meč, díky tomu, jak daleko jsou ruce od sebe, je výrazně rychlejší na hrotu v těch vlastních sekách, než jak rychle dokáže sekat náš soupeř. To znamená, ta vlastní technika, kterou teď použijeme, bude o tom, že nebude to ani tak technika, bude to spíš jakési kombo nebo způsob, jakým zasypeme soupeře mnoha útokama a každým útokem se budeme snažit získat nějakou výhodu, hlavně jakoby časovou výhodu, aby jsme se dostali k vlastnímu zásahu. Takže první útok, který na soupeře použijeme, je, že zaútočíme na to, co má nejvíc odkryté. A nejvíc odkryté v tuhle chvíli má nohu. Nic nedělej, to znamená, útočím z velké dálky soupeři na nohu. Jo? Soupeř to pravděpodobně buď se to bude snažit krýt tesákem nebo štítem, anebo prostě ustoupí, ustoupí dozadu. Volba je na něm, to znamená útočí. Další útok, který je, tak okamžitě po tom, co dojde k tomu krytu, zvrátím přes levou ruku hrot a vystavím ho proti hornímu terči a vlastně okamžitě útočím na horní terč. Soupeř ho buď inkasuje nebo kryje, pravděpodobně ho ale bude krýt. Teď se nám soupeř otvírá v pravo nahoře, to znamená okamžitě útočím doprava nahoru. A teď se nám podařilo to, že vlastně soupeř má obě dvě zbraně v pravo a vracíme se do zásahu zase dolů do toho odkrytí. To znamená ještě jednou úplně pomaličku, k čemu dochází. Útočím na co nejodkrytější terč, ale je to z, z mojí strany je to vlastně finta. Čekám na to, až se něco stane, abych přešel do jiného terče. Ten jiný terč, soupeř, může vykrýt jenom nahoru, nikam jinam. To znamená, vždycky dojde k odkrytí na té druhé straně. A pokud soupeř vykryje tento sek, tak to znamená, že je odkrytý zase v pravodole a tím pádem mohu vést doprava dolů ten vlastní úder. A e, tyhle ty, jakoby útoční komba jsou postavený na tom, že já jako útočník vím, co budu dělat, mám to nějakým způsobem připravené a už vymyšlené a protivník to moje kombo nezná. To znamená, pro, já neimprovizuju, ale já útočím vlastně na cvičenou kombinaci a soupeř tu kombinaci musí přečíst, musí vymyslet, co má na to za obranu a musí ji nějakým způsobem, nějakým způsobem provést. Jdeme pomaličku jenom plynule. tohle z Ukážeme si to ještě jednou pomalu s jednou jakoby ukázkou toho, kde, kde, je pro mě ideální vzdálenost. Nic nedělej. Ten první útok je tak, že já propichuju soupeři nohu, ale mě stačí propichnout takhle. Jo, to znamená, nemusím útočit sem, aby, aby, na mě dosáhl, ale takhle probodnutá noha je stejně kvalitně probodnutá jako takhle probodnutá noha. Jo, je to prostě furt, už jsem důr. A soupeř teď na mě nedosáhne. Jo? Vykryj se, to znamená teďko první je kryt. V tuhle chvíli tu nic nedělej. Útočím sem. A zase, tahle vzdálenost, soupeř už je probnutý skrz a soupeř na mě nedosáhne. To znamená, ten útok je pořád vlastně vedený v mém bezpečí. Soupeř se na mě vykryje a já se kám, nekryj se, sem. To znamená, zase zasahuju koncem zbraně a pořád jsem v bezpečí, to znamená že jsem mimo soupeřů dosah. Vykraj se, prosím tě. A v tuhle chvíli provádím závěrečný útok, kterým ještě odcházím pryč. To znamená zase jsem v bezpečí. Jo? Ta snaha je o tom vlastně zahltit toho soupeře smyslplnýma útokama do odkrytí, který vznikají a v úvozovkách snažit se jakoby zahltit tu jeho obranu. A vlastně každým tím mým útokem já získávám trochu času. Jo. pokud útočím na nohu a soupeř se mi kryje, tak než dokončí kryt, já už měním útok, měním útok a tady najednou mám plnej, mám plnej sek na nohu. To znamená, já prvním útokem získám trochu času, druhým útokem trochu času, třetím útokem trochu času a ten čtvrtý útok už je něco, kde vlastně mám v úvozovkách plné tempo na to, abych soupeře zasáhl. Tohle to, co říkám, není nějakým způsobem automatický, samozřejmě, že čím bude ten bojovník lepší, tím těžší pro mě bude na něm si vyšermovat ten čas. A naopak, pokud ten bojovník, který bude proti mě, bude výrazně horší, tak já pravděpodobně vlastně už vy vykrej se ten první útok, tak pravděpodobně už tady získám, pojď ještě jednou, tak pravděpodobně už tady získám ten čas na to, že ho třeba trefím, ale pokud ten bojovník bude dobrý, začne mi uhybat někam hodně do stran, hodně dozadu, anebo nedej bože, začne jako měnit ten prostor, zkracovat vzdálenost i přes ty moje útoky, tak samozřejmě budu potřebovat pracovat nějakým způsobem jinak. Ale to jsou hypotetické teďko možnosti a řešme tuhle tu naši konkrétní. Takže ještě jednou v nějakým pomalém tempu. Ukážeme si to i z druhé strany. Zde. Tak, střelbu asi nepotřebuješ, asi jdeme to teď v nějakým rychlejším středním tempu, ale ještě bezpečným. Můžem? Tak, pojďme ještě jednou. A ukážeme si to i z druhé strany. Tak, toliko útočné kombo. A způsob, jak jim překonat s dlouhou a rychlou zbraní, lépe na krytí vybaveného soupeře. Takže zde na Pokud se nás budete chtít něco zeptat, tak dole pod videem. Budete-li mít nějaký nápad na techniku, kterou byste rádi rozebrali, tak si o ní napište. Rádi, když budeme vědět, tak rádi odpovíme nebo natočíme další díl. Takže poprosíme like, odběr a po případě podpořit na HeroHydal. Hero. Díky a čau.